No, takže tvůj čas je pouho prouhé prozatím. Můj čas počkej, si bude text, počkej. Už se nevrátím, zkrátka. Už se nevrátím. Rád tak rád bych žil. No mám ještě spoustu kil. A času mý. Jak se to zdálo ještě před hodinkou. A proto mám to. Příteli chvátej SOS. Toto už bylo také ženské. Toto už jsem bačil. A toto bylo, že... A rys, nie, zemáky. Dobře, já jsem byla ještě na pivečku. Ale tam jde o to, že... Pár kil. Pár kýl zvládnem. Anita, tak toto bol koncert pre vás. Ďakujem pekne. Je to momentálne jediný koncert, ktorý môžeme predviesť. Urobíme iný koncert.